Já vás zdravím u valentýnského speciálu, který je zrovna dneska v neděli na Valentín. Jo. Jak jste si mohli všimnout, stavím tady srdce. Tady budu potřebovat, myslím, že jo. A zbytek je červený. Jo. Takhle se mi to líbí, takhle se mi to líbí, takhle se mi to líbí, takhle se mi to líbí. Jo, valentýnský speciál je na Valentín. Já ještě ho možná dneska vydám, možná zítra. Já nevím, kdy na to bude čas, ještě ho musím sestřihnout. Jo, nepovedený záběry, třeba. Že řeknu sprostý slovo, ale já nevím. Že třeba můžu zkrátit video. Další informačka nevím, kdy bude, ale bude to speciál za 5 odběratelů. Možná si říkáte, že je to málo. A je to docela hodně. Jo, 5 odběratelů je docela hodně. Na těch 5 odběratelů jsem čekal hodně dlouho. No, takhle vidíte srdce. Můžete pak ještě přidat valentínku. Jo. Prostě ještě tady něco udělám. Zase se na to... A tady vlastně holky nemám. Ale to jste měli vidět to, co jsem udělal mámě. Počkej, já si budu asi muset vzít dřevo. Železo a vlnu. Bílou vlnu. Ne meč, vlnu. Ještě k tomu bílou. A šedou. Tady mám. Hahaha, fakt vtipný. Ach jo. Se ještě nechce dělat. Jo. Samozřejmě, že to takhle mělo vypadat. Taky, že bude. A má. Je to divný. Už teď to peříčko takhle divný. Když má být úplně jinak? Nevím. Prostě jak se staví. Vody. Hop. Hop, hop. Jo, a tohle by bylo k tomuhle valentínskému speciálu asi všechno. Díky, že jste se dívali. Pokud se vám tohleto líbilo, samozřejmě tady zanechte like. Pokud ne, tak nedávejte radši nic. A dejte odběr a budeme navždy kamarádi. Tak čus.